Vzájemná poloha kružnice a přímky, cvičení 1, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Co pak si narýsujeme? Narýsujte kružnici K se středem S poloměrem 3 cm a přímku P, která protíná kružnici K. Než se do rýsování dám, začnu náčrtkem, abych měl představu. Takže kružnice K, ale to musím začít od středu, střed S, no a náčrtek, ten je od ruky, kružnice K a poloměr bude mít 3 cm a ta přímka P protíná, takže takhle protíná, popíši si, ale tady vznikly průsečíky. No já si myslím, že je vhodné je pojmenovat. Takže průsečík K, zde průsečík L. Mám jasnou představu? Mám. Jdu na konstrukci. Začnu samozřejmě kružnicí a u kružnice začnu středem. Střed S. Nyní budu rýsovat kružnici, takže do kružítka vezmu 3 cm hrot na nulu a Tuha na trojku. Tak, je to dobře. Zapíchneme do středu, tak, pravítko zatím dáme trošku stranou, aby se nám nepletlo, a narýsujeme kružnici. Pojmenujeme i hned kružnici. Tak, no a nyní, jo, nyní ta přímka která má protínat. Tak, protíná. No a tu musíme pojmenovat. A ještě jsme si řekli, že pojmenujeme i ty průsečíky, když už tady jsou. Čili bod K je průsečíkem, bod L je průsečíkem. No a co na závěr? Napíšeme o tom takovou větu. Přímka P, přímka P protíná protíná kružnici K se středem S poloměrem 3 cm v bodech v bodech KL. Je to tak? Přímka P protíná kružnici K se středem S poloměrem 3 cm v bodech KL. Tečka za větou. Bezvadný. Hezké rýsování. Zkuste to také.